Takže, dobrý lidičky, dnes jsem chtěl pro vás natočit video, co nedělat, když je na serveru admin. Takže za prvý, teda 5 věcí, co nedělat, když je na serveru admin. Za prvý, spamovat. Což to znamená tady to. Co píšete to. Za to vás ten admin určitě vyhodí. Nebo vám bude psát spamovat. Teda, nebo vám bude psát nespámuj. A ty furt budeš spamovat. Nebo ty, nebo no prostě ty, nebo budeš furt spamovat. Tak on ti za to dá ban. Za druhý by to bylo asi... Já nedostanu ban, nebojte. On to jenom tak říká, takže ban určitě nedostanu. Tak, to by bylo vše. Pro spamovat. A jsem tu s Votedrákem, který bude dělat admina. Votedrák? Já jsem admin. No, jenom mluvil 2. Dej spam, aby tam nebylo tamto. Hej, když to tam není. Je, já tam vidím to, dej spam. Mně to nejde, on konečně. Tak, za druhý by to mělo být co, Votedrák? Jo, nečítovat. Jako já mám cheaty a moc s tím jako nechci čítat. Takže jako třeba tohle. Wow. Že jo, třeba tohle. Tady to třeba jako nedělat, když je tady admin. To má takhle cheatovat si krásně. Jo, co to bylo? Hej, oni testuje. Takhle, no. Michale, já to chci taky. A on, když takhle budete lítat třeba, mě to jak bylo. Takže když takhle budete lítat, tak vás třeba zatkne. A nebo vám dá ban. Za třetí by to mohlo být, počkej, hej, propustně, co by to mělo být za třetí, Votedrák? A já myslím, že štvát admina by taky nebyl úplně nejlepší. No, teď jo, třeba. Něco teď udělá. Co? Budeš mlčet? Takže já nechci do vrtulníku. Budeme spamovat. No, to by bylo takhle, že nemáte strát admina. A za čtvrté by bylo, že ne... No, to by ten třetí důvod by mohl být ukončen, no, prostě. Za čtvrté by to mohlo být, jak se jmenuje, nemlátit furt do admina. Jakože třeba jdete k adminovi, vezmete si na něj zbraň a takhle. Bylo to jak sorry, jo, a já to musím kázat takhle prostě. Můžu tě zabít, to jak? Já můžeš. Takhle prostě nejbejt to svět a on třeba bude AFK jako ten. A takhle, když nejbejte svět. Ubírá ti to něco. Jo, už to ubírá. Tak vám určitě napíše nezej. A doplně hápka, mám pár hápek. To bylo za čtvrté. Za páté to nevím, co by mohlo být. Co by mohlo být za páté? No. No. No třeba jakože typovat Aircom by taky nebyl úplně nejlepší. Jo, já vím, co by mohlo být za páté. Neptát se furt admina, majitela, jakých všelakých adminů o něco, o VIP, o admina a takový. To je taky, jakoby většině taky nemají rádi. Jako takhle, admin, ježíš, já píšu velkým. Admine, dáš plus, yeah. Plus, admin, level 1.
2 teda. Kurva. Mi ho prostě nedá. Tak asi budeme muset trošičku přitvrdit. Trošičku na něj budeme muset přitvrdit, no. Tak co schválně napíše teď. A ještě ho přitom budu mlátit. Dej to sem. Dej sem to VIP. No, to by bylo asi všechno. No, napsal mi se debil, no. To by bylo asi vše, no. Tak to bychom vám v tomhle videu ukázali, co nedělat, když je na serveru admin. Shledanou.